Čau lidi, já jsem Luky, vítám vás u nového videa a jak už můžete poznat z názvu, dneska si něco řekneme o nové Evil na 2 a o dalších hrách, které chystají vývojáři Keplerinas. Překvapilo mě to, protože dneska jsem se kouknul na YouTube, přišel jsem sem ráno asi 8 hodin a vidím tu, že v 7 hodin, přesně před hodinou, co jsem sem přišel, vydali vlastně ti, od kterých bereme informace, není to od vývojářů, jo, je to od jiných lidí, kteří také natáčí takovéhle videa, tak tam vydali, že bude nová Evil Nun. No, Evil Nun 2, ale ještě něco jiného než Evil Nun 2, bude to klasická Evil Nun, ale na počítači. Bylo to hodně 3D, já jsem si říkal, to je hustý, ale nakonec, to si necháme až jako další téma. Dneska jako první téma to budeme mít žluté dveře v klasické Evil Nun. Klasické Evil Nun v novém update, když vlastně přišla 1.7, verze 1.7 nebo 1.8, tak se tam ukázaly úplně nové dveře. Tyhle dveře jsou teda žluté a když vlastně vezmeme noclip, tak za nima nic není. Nejsou tam žádné textury. A nikdo neví, co se za nima bude nacházet a nebo co tam bude. Já si myslím osobně, že tam bude něco takový Evil Nun 2. Že tam budou nějaké věci, možná tam bude vstup do té hry, uvidíme, ale podle mě to bude takový Evil Nun 2. Každopádně já jsem na YouTube prohledával a našel jsem animaci, kde je vidět, co se za těma dveřma nachází. Je to teda jenom mapou z animace, takže to určitě pravda nebude, ale může to tak být. Necháme vývojáře si překvapit, co udělají v novém update v Evil Nun, pokud bude. Pojďme se to teda pustit. Osobně jsem na to koukal jako to, ale myslím si, že to je jenom nějaká animace. Nikdo neví, co se tam nachází. Pojďme si to pustit. Tak tady víme, jak se otevírají ty dveře a vidíme tu, že už tady jsou takhle ty dopisy, taková ta klasická samolepka u toho, že jo? Jak se tam to nachází. Takovej ten klasický znak těch vývojářů nebo té firmy, co to, že jo, dělá. Teď tam máme černou obrazovku teda a vidíme tu nějakou pohovku, nebo co to je. Je to zajímavá teorie, tady vlastně, tady by měl být ten pokoj, tam by měl být ten pokoj, jako je, jak se vždycky jakože zbudíme, nebo narodíme, nebo nevím prostě, jak vždycky začíná hra. Takže tohle to nevím, jak to má být, ale uvidíme, co bude v novém update. Každopádně, dámy a pánové, to bylo tam takový odskok, aby jsme se podívali na to, jak to vypadá. A teď se pojďme podívat na něco jiného, jak jsem říkal na začátku. Hra Evil Nun, která by měla být na počítači, vlastně Call Out Gaming, jak můžete vidět, vydali video, kde to je. Jmenuje se to Evil Nun. Evil Nun The Broken Mask, což je jakože zlomená maska. Nějakej jako ukázka trailer. Je to teda Evil Nun PC trailer, takže jako by mělo být na počítači. Uvidíme, pojďme si to teda pustit. Je to hodně 3D a musím říct, že když jsem to viděl poprvé, že to bylo hustý. Tak tady vidíme nějaký znak, jako je nás. Finále. Tak vidíme, že to je hodně dobrou grafiku, to má hodně dobrou grafiku, to má, vidíme tu, že to je 3D. Což hodně oceňuju, a tam už mluví Evil na naše, která trošku jiným hlasem. A už tam přišla, to asi není úplně dobré. Tak, teďko tam zavře, ale to hodně přijde, a jestli to bude takhle vypadat, to bude hodně hustý. A opravdu ocením vývojáře. No, vidíte to takhle pěkně jakože odporný. Ale je to hodně přijde a má to hodně dobrou grafiku. Tady píšou, že to bude brzy v lednu 2021, což by mělo být i multiplayer neboli Brothers Horror, nebo takhle nějak jsem to pochopil. Pojďme si to pustit, vidíme tu, že to bude v roce 2021 v lednu, což mi opravdu překvapuje. Takže v lednu 2021 se připravte na to, není to jenom kvůli tomu, ale prostě v lednu 2021. Na začátku roku budeme vysílat speciální zprávy, kde budeme o této Evil Nun 2 a o těchto hrách říkat všechno možné. Měla by být i nová Granny, nevím jestli v roce 2021, myslím si, že vyjde akorát. Teďko máme aktuální téma Evil Nun, takže v lednu 2021, možná i v prosinci, budou vycházet speciální na tento kanál zprávy každý týden, kde vám přineseme informace o tomto. No nic, dámy a pánové, ještě pojďme si to dokoukat, tady už vidíme se černou obrazovku, no. Nějaký text a pojďme se podívat na další video, které přichystali pro nás už vývojáři oficiální Evil Nun a Ice Creama. Je to teda ze 4.4.2020, kdy jsme se poprvé dozvěděli o tom, že by měla být nějaká
že by měl vidět nějaký multiplayer, takže pojďme si pustit tam, ukazují postavičky z toho multiplayeru, by mohl ten multiplayer vypadat, ty postavičky. Je to teda starý několik měsíců, každopádně, nevím, jestli to akbat možná už to změnili, ale pojďme si to pustit. Skeleton, počkejte chvíličku, já jsem si tu nenastavil tulky, já tady mám těch videí víc, takže sem rychle hodím nějaký titulek, ať to máme hotové, tak výborně. Vám ukážu nový. Musím říct, že váš oblíbený můžete hlasovat nyní. Tady se asi hlasovalo, jo? Takže... Oh, tak to vypadá mega hezky. To se hlasuje nahoře. Asi. Jo, počkejte, jo. To vím, to u YouTube studio je taková funkce, že vy nahoře můžete hlasovat, takže tam ale teďko už tam ty karty nejsou, takže už lidi hlasovali, což je docela škoda. To vypadá hezky. Ono to by bylo na premiéru, takže se tam gamer. Máte sluchátka? 2, 1. Musím říct, že ty postavičky vypadají hodně, ale hodně hezky a hodně hustě. A pokud takhle bude vypadat, tak opravdu ta hra bude jakože populární. Snad jako já doufám to, víte teď kohem znáte asi Among Us, že je to strašně přetížení. To pokud takovýhle hry budou taky strašně přetížení, tak se to ani nedá hrát. Ten Among Us je úplně přetížený, má to milion stáhnutí. Oh, to vypadá hezky, ten glas, ne, úplně. Smart je takovej klasický. Fotbal, space, no, jakože ten. Sport, no. Vypadá to hodně, ale hodně hezky. Jestli to takhle v té době vypadalo. Já cením vývojáře, že prostě si stínají takovou práci. Když se podíváte na první Evilman, jak vypadala. Úplně první Evilman vypadala jakože... Jak to říct, že vypadala prostě úst, nebo úplně taková ta první hra The Nun, tak vypadala taková úplně jakože, nebylo to úplně to ono, ale v té době to bylo fakt jako to a Evil Nun byla první hra. A teď se pojďme podívat na něco, co mě opravdu, jakože se mi překvapilo. Vývojáři Evil Nun, nebo prostě Keplerinac, zveřejnili 28.3. ještě dřív než před, před tím videem. Ukázali tam časovou osu, jak ty hry jdou za sebou v časové ose. Pojďme se to pustit, je to zajímavé. Vidíme tu, že v roce 1982, nebo jakože prostě to představuje ta hra, až 1983 byl Ice Cream 1 a 2. A vlastně 3, 2, 83. Jak víte, probíhá Ice Cream 3, 1, 2, 3 mezi letech 82 až 83. Postupně objevovala Roda a jeho historie po jeho postavu. Pozor, 75 to by měla být... Dokonce se setkal s jejím vrakou. Víte, že Evilman 2 se odehrává v roce 1963, takže znáte důležitá data důležitých událostí. Pro Roda je důležité a druhou, ale Roda se prostě příběhem. Prostě Evilman je matka toho Ice Creama a v roce 1963 vlastně poslala se vlastně ta Evilman, 65 poslala tomu Rodovi dopis a 75 nějaká zmrzlina, začalo být zmrzlinář, ale než se prožene Rodovým to. A pozor, dámy a pánové, velký pozor, 55, to je ještě před Evil Nun, jako, nevím, co se stalo, ten nějaký křížek, ale teď se podržte. 1940 se Ice Cream, neboli Rod Sylvan, narodil. A ještě před ním, než se narodil, se odehrává Evil Nun 2, což je mega husté. A teď se podržte. Ta Evil Nun 2, ty Evil Nun 2 představuje vlastně o tom, že představuje... Jak se ten Ice Cream neboli Rod Sylvan narodil, jak prostě to bylo předtím, než byl takovej, ještě před tou Evil Nun, prostě jak žili všichni spolu, jak to prostě všechno takhle, jak to prostě vzniklo ten Ice Cream a jak prostě takováhle ta historie bohatá. Takhle to vlastně, tady to všechno ukazuje. To ještě předtím všechno, než se odehrála Evil Nun, klasicky tohle to všechno. Takže je to opravdu hodně zajímavé a je to od oficiálních vývojářů, takže v té době už se vědělo, hele, bude Evil Nun 2. No a teď se pojďme podívat na něco ještě důležitějšího. Kdy vyjdou jednotlivé hry? My tu vidíme, že to zveřejnili vlastně 2.5.2020. A teď se pojďme podívat, jak vyjdou ty hry. Úplně, pojďme se na to podívat, já vám k tomu řeknu více. Jdeme poprvé v historii a zase si změním ty titulky, protože to je to třeba malé, takže 75. Odhalili naši novou časovou osu
vývoje videoher, a děláme proto, že to měníme a chceme vysvětlit, co budeme dělat dál a proč. První měl být úplně jako multiplayer, první měl být multiplayer, pak Evil na 2, kdo se začne s Evil na 2 a pustíme jej zde, čas válsa. Multiplayer je až později, plánujeme vývoj Evil na 3, což by mohlo být to, jak se vám ukazoval jako druhé téma. Začneme hned, když vydáme Evil na 2, vyjde to rychle. Dále plánujeme nové věci pro více hrát, nějaký upgrade, nevím co to je, možná něco s mistrem mítem a více kolem těchto dat. A potom má být Ice Cream 4, ten určitě moc dobře znáte Ice Cream 4, už jsem vám tady o několikom říkal, bylo samostatné video, všechno nahoře v ně. Hra by vyšla tady spoustu zpráv, že problémy s tím jsou, jsme začali, a co by mělo být tady? A je tu ještě něco navíc. To je nějaké hlasování, které proběhlo na jejich... Myslím, že to je Twitter? Nevím. A proto provádíme změny našich pracovních harmonogramů. Teď to je vidět. První měla být Evil na 2, což je tak má být. Jako druhý multiplayer, potom Evil na 3. Potom nějaký upgrade, jako asi možná Mr. Meat upgrade, a potom pětka Ice Cream 4. Takhle si myslím, že to bude. Pojďme se podívat dál. Ono se to změní. První změnou, co uděláme, bude zkrácení pro vývoj hráčů pro malé verze. Takže první by měl být multiplayer, potom Evil na 2, pak Evil na 3, pak nějaký upgrade, a potom Evil a Ice Cream 4. Nakonec se to udělá, že chystáme se připojit hrám Evil na 2 a Evil na 3. Takže by to mělo být najednou, což je takové jako nepraktický. No a nakonec, tímto způsobem bychom měli nový Evil na 2 a něco déle. Což by vlastně bylo, že by potom byla pozdější verze Evil na 2. Co je na třetím místě, ale zabralo nám to méně času. Pak by se tam přesunul Must Upgrade. Objednávka videoher, pokud hráčů nefunguje, jak očekáváme. Takže nebudeme provádět žádné další aktualizace a takže kalendář bude takový. Takže vlastně úplně jako první měl být multiplayer, pak Evil na 2 a pak Ice Cream 4. Jenomže to si myslím, že se něco musel vývojářům pokazit, protože Evil na 2 už je na Google Play a už se tam můžeme zaregistrovat. Takže bylo to vlastně vydáno, že jo, 2. května, že neviděli, co bude. No a podle mě nejdřív vyjde Evil na 2, pak pozdější verze, pak multiplayer a pak Ice Cream 4. Ten multiplayer, ten taky budeme hrát, nebojte se, všechno až to vyjde, tak se vám o tom budeme říkat víc. Co si myslíte o změnách? Čteme komentář a posloucháme všechny průzkumy. Nezapomeňte se zúčastnit všech dotazníků. My jsme teda zapomněli, protože a to jsme to ještě v té době nezajímali, protože jsme vůbec nevěděli, že nějaká Evil na 2 vyjde. A 2.5. jsme natáčeli si jiné videa na jiný kanál, třeba jako natáčeli jsme pomalu si slow-mo video, jsme natáčeli zrovna někdy takhle v květnu, takže o tom jsme vůbec neměli čas. Dobře, dámy a pánové, tohle je asi úplně všechno z dnešního videa. Vidím, že to má 13 minut a to je docela hodně, možná 14. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, aby jsme si mohli natočit další díly, jestli něco povíme o těchto hrách, možná si můžeme něco ukázat od jiných vlastně videí. Brzo vyjde to vlastně video, trailer, ukázka, kdy se podívají na Evil na 2 na těchto oficiálních vývojářů. Všechno vás budeme informovat, budou speciální zprávy v lednu 2021, pokud to všechno půjde tak, jak má a vidíme to tu. Takže asi úplně první bude Evil na 2 a takhle. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, zvoneček, co se na sítě dole v popisku videa. Připojte se do naší skupiny na WhatsAppu a podívejte se na náš web. My se uvidíme u dalšího videa, minulé videa máte nahoře v kartě a zatím čau.